Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a nep, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes to bude o návrhu státního rozpočtu na rok 2025, o náhradách pro první dámu, a o platech ústavních činitelů. Dále o zálohování petlahví a plechovek. A pokud jde o ochranu spotřebitele, tak to bude o světa kolem povodní, to znamená nákupy ojetých aut a pojištění proti povodním. A na konci samozřejmě klasické rubriky. Tak jdeme hned na to. Minule jsem hovořil o vražedném tempu a ono neustává už nějaký třetí, čtvrtý týden po sobě. Takže i dneska tato rubrika Aktuální politická situace bude mít skutečně velmi rychlé tempo a bude se to týkat hodně peněz. První, jak jsem řekl, první téma je rozpočet na rok 2025, s kterým přišla vláda, která se chlubila, jak bude konzolidovat, tak ona nejenže nekonzoliduje, ale ona vlastně už dneska Oficiálně v zásadě pracuje s nepravdivými čísly. A teď to pojďme, normálně, já tam teďka rychle nasekám. Jo. Tak první rozpočtová, rozpo, Národní rozpočtová rada, kde je například Mojmír Hampel, který je blízký člověk, spolupracovník, řekl bych, kamarád ministra financí, tak to ten návrh rozpočtu velmi skritizovala. To už teda musí být, takže ta skutečnost je ještě horší, že když to udělá někdo, kdo vás má rád. Například konstatuje, že návrh rozpočtu nerespektuje v některých položkách principy reálnosti a úplnosti. Jinými slovy, vlastně, že ten rozpočet je živý, když to přeložím. To má negativní dopady na kvalitu rozpočtového procesu, transparentnost a srozumitelnost veřejných financí a zejména pak na pravděpodobnost dodržení zákonem stanoveného limitu strukturálního salda, které je ze zákona hlavním indikátorem zdraví veřejných financí. Národní rozpočtová rada. Nenechala na tom rozpočtu nic suchou. Tady jsem si našel krásný komentář, jak si minister financí naběhl na vidle. Jeden z příkladů. Obzvláště, když jde o opakování loňské zkušenosti, kdy Zbigněk Stanjura posekal platby nad podporované zdroje energie, to jsou ty baroni a ty naše poplatky za obnovitelné zdroje, a tvrdil, že jejich příjemci známí solární baroni mají prostě smůlu, protože se změní zákony. Smůlu ale neměli. Tu měli spotřebitele především domácnosti, které to zaplatili v účtech za elektřinu. To platíme do dneška. A letos je to znovu, protože on znovu opakuje ten princip. Měně se to financí počítá s 8,5 miliardami v tom rozpočtu, ale letos to stát bude 25 miliard, takže tam někde chybí peníze, které už nejde rozpočítat domácnostem, protože ty jsou na zákonem stropu, na zákonném stropu, pěti stovek za megawatt hodinu. A opět se mluví o osekání dotací. Takže vlastně se opakuje dejaví toho loňského roku. Žádná legislativa se nezmění a opět to dopadne tak jako, jako obvykle, takže někde se ty peníze tam vezmou. Tady druhý Článek. Vláda mlží kreativním účetnictvím. Schodek rozpočtu může být vyšší o desítky miliard korun. Tohle je komentář Lenky Zlámalové. Kreativní účetnictví, to je hezký. Proslulitím v Jižní Evropě, Řecko, Itálie. Velmi častým trikem bylo nadhodnocení příjmů, to je i teď. Teď se podle Národní rozpočtové rady, vedené ekonomem Moimijem Hamplem, která má být auditorem hospodaření státu, k podobným praktikám uchyluje i v předvolebním roce vláda Petra Fiali. Podívejte se na ten článek, opět odkaz najdete pod tímhle s tím videem. My jdeme dál, abyste jako viděli, jakou to, má, jakou to má dynamiku. Takže ten rozpočet, na rok 2025 je za mě nepravdivý. Já vždycky říkám opakovaně, že Binek Stanjura je takový David Copperfield. A tady to máte vlastně i černé na bílém od Eurostatu, který vlastně konstatoval, že i ten rozpočet na rok 2023 nebyl pravdivý. To je tenhle ten odkaz. To už je, to už je fakt jako neuvěřitelný. Saldo hospodaření vládních institucí za 2023 bylo revidováno oproti notifikacím z dubna 2024 o dalších téměř 20 miliard korun. Já se pak k tomu dostanu, až budu popisovat to, co my tam nejvíce kritizujeme. Oni mimochodem z toho vyhazují třeba ty věci, které jdou mimo rozpočtově to je ta evropská půjčka na SFDI, státní fond dopravní infrastruktury, jo? protože to se neobjeví v tom státním rozpočtu, takže pak vypadá, že ten deficit státního rozpočtu je vlastně jako lepší. V tomhle tom, to, zhoršení toho výsledku se týkalo snížení deficitu o aktuální výdaje daňových příjem, příjmech od právnických osob. To znamená, tohle to opravdu jako tohle to udělat v desetině my, tak je peklo, jo? A teď teďka jako se kolem toho tak nějak jakoby našlapuje, jako by se nechumelilo, jo? Takže teď se podívejme na to, co tam tedy je. Takže ty, jak, bylo řečeno, ty emisní povolenky jsou nadhodnoceny, nadsazené, jsou příjmy z emisních povolenek o nějakých 10 miliard korun. Obnovitelné zdroje jsou naopak podhodnoceny. O tom já jsem hovořil. Tam chybí 22 miliard korun. To je rozdíl to, co chtělo MPO, Ministerstvo průmyslu a obchodu, a to, co je ve státním rozpočtu. Tak kdo ten poplatek zaplatí? Protože spotřebitele, my všichni už jsme na té horní hranici, my už víš, platit nemůžeme. Tak buď firmy, ty to promítnou do cen zboží, a nebo ze státního rozpočtu. A to tam, to tam není. Ale pak tam chybí další položky, dávek, důchodové pojištění. Ta rozpočtová částka je podhodnocená podle odhadu o 5 až 7 miliard. Vůbec se tam nezohledňují nezohledně valorizace důchodů. To zase budou někde hledat uprostřed roku a budou se hrozně, hrozně divit, jak je tohle možné. Jak jsem řekl, ten Eurostat tam nezapočítal věci týkající se těch 20 miliard u státního fondu dopravní infrastruktury, ale třeba tam odmítl dát příjem z dividend Česů v té celé částce. To je docela zajímavá, zajímavá záležitost. Jak jsem řekl, tady máte jeden článek týkající se Eurostatu, tady máte druhý Eurostat, dvojtečka. Lonský deficit byl hlubší než za covidu. Jo? To neříkáme my, aby zas nás tady někdo jako nenapadl, ale tohle je konstatování Eurostatu. Jo? Takže vlastně všichni se spikli proti této vládě. Takže tolik rozpočet. 23. října začne první čtení, takže to bude veselé a já se k tomu určitě v budoucích dílech budu vracet. Tak, druhé téma souvisí s penězi. To je to jsou ty náhrady pro první dámu. Tak první, co tady mám, je pro vás pohled občanů. Tak nejdřív taková nacázka, to je ta fotka, textil, sbírka oděvu a kabelek pro první dámu, Evu Pavlovou. Hazujte prosím pouze značkové oděvy a kabelky. Tak takový ten typický český humor, já jsem rád, že když už ti lidé to nemohou ovlivnit, kromě voleb, tak si aspoň z toho dělají srandu. Tady Petr Němec, to určitě není fanoušek, ano, to je velký kritik, přímo mě osobně, eh, hnutí ano a podobně. Ale napsal to, myslím si, celkem trefně. Chlap, který poženě chce, aby obětovala kariéru pro tu jeho, pak jí nedává dost peněz ze svého platu, je ubožák, ať už sedí ve vedení korporátu nebo na hradě. Myslím si, že to hezky popisuje. No a teďka, jak se vlastně v tom posledním týdnu se ta situace s těmi náhradami vyvíjela. Takže tady byl nějaký tlak. A kancelář prezidenta republiky vzala zpátečku. Kdy po kritice tedy přišli z hradu s tím, že nedojde k navýšení celkových výdajů státního rozpočtu, ale že se mají snížit náhrady pro prezidenta a zavést ty náhrady pro tu manželku. Takže o těch 100 tisíc se to sníží u prezidenta a to bude těch 100 000 pro manželku. Takže oni jakože ustoupili tedy tomu tlaku. Nevím, já bych to navrhl úplně od začátku, tímhle způsobem, když už, jakkoliv to časování, mě přijde nešťastné, k tomu se ještě dostanu. Nicméně, to by nebyl ten dynamický vývoj, který jsem vám sliboval, aby v neděli v partii minister Jurečka neřekl, že to tak nebylo. Takže my i přes tohle ujištění hradu si vlastně nejsme jistí, jak to tedy bylo. Protože on říká, a to máte tenhle ten článek, který tady vyleze vedle mě, minister říká, chtěli separátní položku, která bude čistě na tyto náhrady, takže nebude to jako odpočet, ale to čistě na tyto náhrady. A u této debaty jsem nebyl. Taková úprava přišla z kanceláře prezidenta republiky. A já jsem poté volal kancléři s tím, že takto původní dohoda nezněla. Takže on jakoby minister, minister vlastně říká, že původní dohoda zněla, že se to odečte od té náhrady prezidenta, ale že, kancel, že, kancléř chtěl, aby to byla separátní položka sama o sobě bez nějakého odpočtu. To říká, to říkáme my zase jako opozice, já už to tady musím tak vždycky zdůraznit, protože největší obrana koalice a jejich fanoušků je to, no jo, to je zase ta opozice, co furt všechno kritizuje. Ne, tohle to říká ministr Jurečka. Tady máte ten článek a dívali jste se na nedělní partii, tak jste to slyšeli. Takže buď lže Hrad nebo minister Jurečka, ale někdo lže, někdo lže. Tak z toho se dostáváme k, mimochodem, jak jsem řekl minule, tohle to mě přijde fakt jako nešťastný. Jo. Žádná první dáma to doteďka nepotřebovala a teď se ozvou v době, kdy se tady různě škrtá, eh, hasiči nedostanou, co chtěli, policisté nedostanou, podívejte se na nepedagogické pracovníky kuchařky, kolik dostávají, tak v téhle době, jakkoliv souhlasím s tím, že nikdy není vhodná doba, jo? ale tahle doba je teda echt, echt jakoby, e, v tom by řekl, jakoby krizová z hlediska toho nároku na, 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 finance. No a tím se dostáváme k růstu platů. Jo? Tak tady máte, zase začneme jako velmi, velmi rychle. Takže první je, že minister Rakušan hájí to zvyšování, Těch platů o 14 s tím, že právě říká, že nikdy není vhodná doba, to je tenhle ten článek, a že vlastně k tomu politici byli přiměni a donuceni vlastně rozhodnutím ústavního soudu. Tady potom máte, jak se to hezky vyvíjí, jaká je skutečnost. Ta skutečnost je taková, a teď říkáme, jestli s tím souhlasím nebo ne, ale jaký, jaká jsou fakta. Ústavní soud skutečně koncem května. Mimochodem, o to je další věc. Jim všechno hrozně dlouho trvá. To bylo koncem května. Dneska jsme v říjnu. Proč to tak dlouho připravovali? Koncem května zrušil z platnosti od příštího roku, takže tam dokonce bylo jasný, do kdy to musíme stihnout. Zákonný koeficient nutný pro výpočet platů soudců a politiků uvedl, že letošní snížení soudcovských platů, které spočívalo v trvalé změně tohoto koeficientu, odporuje ústavnímu pořádku. Podle ústavních právníků z toho nicméně rozhodně nevyplývá, nevyplývá že by spolu se zvýšením platů soudců museli politici zvyšovat i platy své. Ústavní soud rozhodně neříká, že musí o 14% zrůst plat poslancům, senátorům, ministrům, prezidentovi a tak dále. A tak dále. Takže politici vládní řekli, my to musíme udělat, protože ústavní soud tak rozhodl. Ne, ústavní soud rozhodl jenom o svých vlastních platech. Jestli to je správně nebo ne, k tomu se za chvilku dostanu. Takže taková je skutečnost. Tady připomenu právě tuhle účelovou dezinterpretaci tohoto rozhodnutí. Máte to takhle i graficky. Právníci vláda neříká pravdu, ústavní soud jí nenařídil zvýšit platy politikům. A druhý obrázek, po kritice veřejnosti i právníků vláda otáčí hru z platu politiků přehodnotí. Tak je to stejné jako u těch náhrad paní první dámy. Jo? To oni vždycky něco vystřelí a najednou i v té společnosti, která hodně kritizová, kritizuje Ano a Babiše a všechny nás, a tahle ta vláda vlastně byla v tom trochu jakoby hájená, že jo? tak najednou teď, když do dostanou taky tu čočku, tak na to nejsou moc zvyklí. Jo? Proto jsou tyhle ty jakoby obraty. Já se teda dost divím, že oni dělají ty obraty u věcí, které jsou jakoby lehce dokazatelné, že jsou jinak. Jo? Že to aspoň neřeknou na, na férovku, že, že to odůvodňují něčím jiným, co pak někdo přijde a řekne, ale takhle to nebylo. Tady příklad názorové otočky v podání ministra. Rakušana nejprve mluvil o gestu, teď už to je gesto, je přežitek. 27. březen 2023. Politici si vysoké platy zaslouží, řekl v rozhovoru pro MF dnes ministr vnitra Vít Rakušan. I přesto stan, jehož je předsedou, chystá navrhnout snížení růstu platů politiků. Podle Rakušana jde totiž o důležité gesto. Takže když to snižují oni, oni to je mimochodem krásný druhý, e, dvojí metr, ten je už všudy přítomný. Když snižují oni ty platy, tak je to gesto. Když bychom to navrhli my to snížit nebo zamrazit, e, zmrazit, za chvilku se k tomu dostanu, tak je to populismus. Jo? Ale u nich je to gesto. U nás je to populismus. A tady hned e, šipka dál. Rakušan hájí růst platů politiků. Odmítá ho ale část koalice. Tak, a teďka, jak jsme na tom? Jakkoliv se mi tedy nelíbí to vyčlenování e, platů soudců z toho, tak se dalo to rozhodnutí ústavního soudu nějakým způsobem předvídat. Mně se nelíbí, že ti soudci jako se vymezují vlastně vůči tomu, jak se vyvíjí celá ta společnost. Jak se říká, a v tomhle tom souhlasím s kolečními politiky, my musíme dýchat všichni jakoby jedním dechem, jsme v jednom prostoru. Protože když se nedaří ekonomice, klesají reálné mzdy, tak nemůžou růst platy politiků, ale ani soudců. Tohle s to vymezování mi vadí. Na druhou stranu, byť s tím nesouhlasím, tak se to dalo předvídat. No a k tomu směřuje právě to, o čem jsem chtěl hovořit že my máme v systému dva tisky, což je lehce dokazatelné, že my jsme tohle předvídali a navrhovali. Tisk 54, to byl přímo návrh Andreje Babiše na zmrazení platu i výjima soudců. Takže by šel tomuhle z tomu stříct. Druhý je pozměňovací návrh v rámci daňového balíčku, daňového balíčku, to je tisk 488 a je to pozměňovací návrh Heleny Válkové, který právě říká, já vám to přečtu, aby to bylo úplně jasné, a neprošel ten pozměňovací návrh. Takže my jsme to věděli dopředu, že to skončí u ústavního soudu a ústavní soud vlastně dá zapravdu soudcům. Je to takový střed zájmu, ale je to tak. A my jsme, můžu s tím nesouhlasit, ale my jsme to před, předjímali. Poslouchejte, ačkoliv se v obecné rovině souhlasit s potřebou celospolečenské reakce na nepříznivou rozpočtovou situaci, platovými restrikcemi, v případě platu poskytovaného za výkon funkce, podle zákona 23695 nelze současně odhlížet od dřívější judikatury ústavního soudu, která podobné zásahy státu do platu soudců označila za protiústavní. Prostě už to opakovaně ústavní soud udělal, takže se to dalo předvídat. Tohle to navrhla Helena Válková, jinými slovy, tento pozměňovací návrh je o tom, že se zamrazí vlastně, zmrazí ty platy politiků, ale ty, ty soudci se z toho výjmou. Neprošlo to, dneska jsme tam, kde jsme, budeme teďka tady něco honit do konce roku. Místo, abychom se zabývali státním rozpočtem, budeme řešit to, co jsme vůbec řešit nemuseli. Nekompetentnost té vlády v přímém přenose. Teďka příklad toho, jak to komentují lidé na Twitteru. E, a je to zpětná vazba pro nás, pro politiky, zejména pro koaliční. Tady kvalifikovaná učitelka s desetiletou praxí zveřejnila svůj platový výměr. 34 850 hrubého. 12. třída. Plný uvazek. Bez sociální dávky nevyžije. Laická veřejnost. Velké překvapení. Přece pan premiér říkal. Ano, tam jsme se dostali. Střední třída padá do dávek. Tady je klinický psycholog ještě o 5000 tisíc korun méně. Pokud zaměstnavatel nepřihodí na osobku, to je osobní, eh, osobní prémie, což často eh, nepřihodí. Tak, to jsou příklady z praxe. Zálohování, petlahví a plechovek. No, to je samo o sobě velké téma. Já mám k tomu dopis, který poslali, poslal spousta institucí, premiérovi svaz města, obcí, združení městských samozpráv, asociace, krajů, hospodářská komora a tak dále a tak dále. tady tomu se budu věnovat příště. Teďka spíš jenom telegraficky, protože už jsem zase dlouhý. Jo. Vláda schválila i přes tohle to všechno vůbec nevnímá vlevo, vpravo. Zase to není opozice. Jo? To není opozice, kdo to kritizuje. Sou všechny tyhle ty instituce. Tak vláda to i přesto schválila, o co jde. Údajně dnes skončí v přírodě ve spalovnách a na skládkách 400 milionů petláhví a 500 milionů plechovek. A přestože jako lidé dobře třídí, tak ale špatně recyklujeme, ale za to ti lidé nemohou. Nová zákona tak zavádí 4 Kč novou zálohu na pet, obaly a plechovky. Lidé by je měli vracet na 11 tisících místech. Takže znovu, tady máte v obrázek, nedojde ke zdražení ani ohalíř, hájí hladík, zálohování pet lahví. No, tak přesně to se nestane, uvidíte, jak se to projeví. A tady máte výčet autorit které se proti plánovanému zavedení systému zalohování vymezily. Já to rychle a příče se vrátím k tomu dopisu, k těm argumentům. Svaz měst a obcí, svaz místních samozpráv, asociace krajů, mimochodem, kterou vede jeho český hejtman Martin Kuba z ODS, konfederace zaměstnavatelských a podnikatelských svazů, hospodářská komora, unie zaměstnavatelských svazů, Česká asociace odpadového hospodářství, pracovní komise legislativní vrady, rady vlády a dokonce i ministr průmyslu a obchodu nový Lukáš Vlček ze stanu, ten je také proti. Všichni jsou proti, vláda to přesto schválila. Jak jsem řekl, vrátím se k tomu, to bude ještě veselo. Poslední téma, návrat k jednání v krajích, které nebudu komentovat, jak dopadly jednotlivé ty ko koalice. Možná jedna poznámka, jenom my ať už tu koalici uděláme s kýmkoliv, tak vždycky se proti tomu jakoby vzedme kritika, jo? vy to chcete udělat s ODS, ODS, vy to chcete udělat s ANO, jo? když to je s SPD, no ale jak to, že to děláte s SPD, to přece není možné, tím jako legitimizujete, takže vlastně my tu volbu nemáme, my to nemůžeme dělat s nikým, aby to někdo respektoval. Prostě říká se, kdo má schopnost sestavit koalici, mít většinu, ten vládne, tečka. Tohle to, to nálepkování, které nás diskvalifikuje, diskvalifikuje to dělat s kýmkoliv. No, ale tady to krásně popisuje to dění ve středočeském kraji milion chvilek pro demokracii. To je pro jejich demokracii, jo? to už fakt není demokracie. Ano, ve středočeském kraji míří do opozice. Končí tak trapné námluvy mezi ano a středočeským spolu. Proč trapné? Proč trapné? Nemohou jednat? Jaké námluvy? To bylo normálně jednání. Takže lidé, prosím pěkně, vy volte, jak chcete, to je, to je výsledek milionu chvilek, volte, jak chcete, ale ano, nemůže s nikým jednat, protože to je trapný a je to nevhodný a nesmí to tak dopadnout. Ať, ať už budete volit, koho chcete, neuvěřitelný. Koalice tak s nejvyšší pravděpodobností vytvoří spolu a stán. Dobrá zpráva pro voliče a voličky demokratických stran, tak to, to je ta třešnička na dortu. Vy všichni, co jste nevolili, Spolu a stan jste nedemokratičtí. Konec, tečka, konec hlášení. Tady máte ty demokraty, to máte další článek, který jsem našel tady extra pro tenhle ten pořád, jak to funguje mezi demokraty. Skopeček, dvojtečka, stan se spolu v kraji, stan se spolu v kraji jednal jako s pátým kolem. Kovářová takové vňukání odmítla. To jsou ti demokraté. No, uvidíme, jak to bude fungovat. Nakonec poslední odkaz. Nakonec to dopadlo podle předpokladu, takže koalice ve středních Čechách, stan a spolu. Petra Pecková bude hejtmankou, to si přála, bojovala za to, byť budou mít menšinu, menšinu v radě a mají to všechno o jeden hlas. Jenom připomenu, trochu osvěty, že na rozdíl od sněmovny, v komunální politice, a to se týká i krajů, tak tam rozhoduje většina ze všech. To znamená, jestli tam je 65 zastupitelů, většina je 33, to je přesně to, co mají ve středu Českém kraji. A musí to být vždy, bez ohledu na počet přítomných. To je rozdíl oproti sněmovně. Takže to budou mít teda ty čtyři roky. Co dělat, my jim to zadarmo nedáme a my jdeme na ochranu spotřebitele. Ochrana spotřebitele a osvěta kolem povodní. Začnu pojištěním. Tady je pro všechny důležitá ta pojistná smlouva a vědět vlastně proti čemu jste pojištění. A vlastně úplně ten začátek je, jestli jste pojištění nemovitosti nebo pojištění domácnosti. Takže k tomu takový návod zjednodušený, že když tu nemovitost, ten byt nebo ten dům otočíte vzůru nohama, tak všechno, co vám z toho vypadne, tak je pojištění domácnosti, to je to, to je ta domácnost a všechno, co tam vlastně zůstane, tak je ta nemovitost, to, co jako je připevněné k té nemovitosti, k, těm, k té zdi, k těm stěnám, tak je pojištění nemovitosti. Tak to je první věc a vědět, jaký je rozdíl, když si pojistím to či ono. Potom je to samozřejmě proti jakým rizikům z té pojištění. V tomhle tom jde o slovíčkaření, to jsem už popsal ve své knize Konec finančních negramotů v Čechách z roku 2015 a platí to samozřejmě bez změn do dneška. Takže nejčastější rozdíl je záplava, povodeň. Jo? Obojí je něco jiného, když jste pojištění proti tomu druhému, tak nedostanete nic. Takže záplava je definována jako následek průtrže mračen, tání ledu či jiného proudícího vodního zdroje. To je záplava. Povodeň je rozlití řeky nebo vodního toku z břehu. Jo? takže to je úplně něco, jiného, když jako zaprší a jde ta voda ze zhora, nebo když se rozleje řeka. Tak, e, poslední taková věc je e, nebezpečná, to jsou výluky. Jo, co všechno tam nepatří, tedy situace, které e, to pojištění nepokryje. Pojištění se nevztahuje na, a teď jsou tam takhle vyjmenované ty situace. To je vždycky dobré si přečíst e, a dopředu Dopředu se to nechat vysvětlit o pojišťovny, protože v těch výlukách je ten zakopaný pes. Já měl dokonce na svém servlu bankovní poplatky CZ jsem měl i anketu o nejabsurdnější pojistnou výluku. Jo? Co tam prostě ty pojišťovny byly schopni do toho napasovat. Ta druhá osvěta se týká toho, že vždycky po těch povodních nastupuje fáze, kdy se prodávají ta auta, která byla zatopená. Jo? Pozor na to. Takže prodej ojetých aut z těch oblastí poškozených povodněmi. Tady je tisková zpráva SOVA, Združení pro ochranu vlastníků automobilů, který to popisuje, je to je, který se opakuje. Rok 97, 2002, 2009, 2013. A když k tomu docházelo, tak buďte opatrní, když si budete kupovat ojeté auto, odkud je, a abyste si to případně mohli ověřit. Tam v té tiskové zprávě pak máte jak to, jak se to zkontrolovat, když máte nějaké podezření, já to jenom rychle projdu. Ten základní princip je asi ten bod 5, vyhněte se neprověřeným prodejcům, to znamená jako malí prodejci, soukromníci, malé autobazary, tam bych teďka byl jakoby velmi opatrný a šel bych skutečně spíš v tomhle tomu po kvalitě, protože se s tím může fakt jako roztrhnout pytel a to neznamená, že se to auto bude prodávat v tom místě, v tom kraji, kde byla ta povodeň, jo? pozor na to. Takže zaměřte se na zápach a plísně, elektrické systémy, zkontrolujte za všechny ty elektronické prvky, fungují světla, okna, klimatizace, Jo, může to být takový neklamný znak, že tam tudy protekla voda. Zaměřte se na podvozek a motorový prostor a kapalinové systémy. Zkontrolujte, zda nejsou v kapalinových systémech, jako je olej, chladicí kapalina, přítomny známky vody já třeba auto vůbec nerozumím, tak já upřímně vám teď tady říkám věc, já bych to nevím, asi bych to nepoznal, kromě toho zápachu, ale kdybych, byl bych velmi obezřetný, takže tou opatrností těmi dotazy a to, kde kupujete to auto, se tomu můžete vyhnout, že koupíte auto ze zatopené oblasti, kterým protekla voda a pak vám nebude fungovat. A my jdeme na politickou hyperkorektnost. Politicky nekorektní reklama. Tady to máte. Firma Heinz e, si e, dovolila udělat tuhle fotku, kde vidíte vlastně ženich, nevěsta, rodiče, ale u té nevěsty, která je tmavé barvy pleti, je jenom maminka. Jo, chybí tam otec. Takže firmu Heinz obvinili ze stereotypizace v reklamě poté, co společnost zveřejnila ve stanicích londýnského metra svou nejnovější reklamu. To je tahle ta fotka, vidíte ji tady. Věřte nebo ne, ale i černošské dívky mají také tatínky. Jo, že tam chybí jako otec, že tam je jenom maminka a není tam tatínek. Diskutující tak reagovali, že totální vymazání černoských otců takovou mainstreamovou značkou je do, dokonce šokující. tady bych skoro bych jim poradil, ať se na to nevyprdli, jo, tak tam mohli mít jenom opravdu jakoby žádnou, žádnou nevěstu tmavé barvy pleti, a mohli, a mohli, mít klid. Jo? Takhle chtěli by politicky korektní a ještě, ještě za to dostali vynadáno. Tak, tak, si všimněte, čím se dnes, jakoby, čemu se dneska věnují jo, v Anglii ve světě. Heinz se samozřejmě za tohleto omluvil. Jo, takže jsem zvědav, jak se to bude vyvíjet příště. Mně tam napadá vysvětlení, že třeba ten otec to zrovna třeba fotil nebo něco takového, jo? ale nevím. Jo, Prostě ten důvod může být jakýkoliv. Jestli se dneska někdo zajímá fakt o takovéhle blbosti, eh, tak jinak se v tom případě musíme mít velmi dobře, jestli má tohle tak vedle starosti někdo. No, takže tolik politicky eh, nekorektní. Reklama a my jdeme na dvojí metr. Dvojí metr a stranická příslušnost v titulku článku. O tom už jsem tady hovořil a teď mám nový přírůstek do své krásné sbírky. Tady máte aktuální článek s titulkem Policista obvinili z korupce bývalého náměstka hejtmana. Já to viděl, jak jsem si říkal, kdo to je, jo, tak tady to není. Ta stranická příslušnost, za někoho tam být, e, asi je, e, musel, ne? Tady, molastovský kraj, tak jsem v Perexu. Článek vyšel 8.10. tedy pro vaši informaci. Ani v Perexu není. První odstavec, druhý odstavec, třetí odstavec, nic, nic, nic. A až úplně na konci, jak se znám, zprávy ověřili, v případě bývalého náměstka jde o Jakuba Unucku, který letos srpnu na pozici náměstka skončil. Eh, o zadržení Jakuba Unucky informoval Deník N. Mluvčí ODS Jakub Skyva řekl, že Unucka kvůli obvinění v této kauze již pozastavil členství v ODS. Takže touhle s tou formou jsem se až v nějakém sedmém odstavci dozvěděl, že jde o náměstka za ODS. Tak jsem se tady pro vás připravil takovou infografiku toho dvojího metru. Takže tady jsem se to dozvěděl až v sedmém odstavci a ještě takovou haluzí nenápadnou. Tady máte... Titulek ze stejného média. Cinknuté zakázky na Ostravsku, dokonce i ze, stejné, ze stejného kraje, ze stejné oblasti. Stejné médium, stejný kraj, ale i dvojí metr krásný. Policejní spis zmiňuje politiky, dva zhnutí ano. Tak to je dokonce ještě to je více než dvojí metr. Politi, eh, policejní spis zmiňuje politiky, dva zhnutí ano. Ale evidentně tam jsou teda i, i jiní politici, ale ty už v tom titulku nejsou. Takže tady v tom titulku je, že jsou tam zmínění dva politici. Ano, to tam máte hned. Tady do, policisté dokonce obvinili někoho. To je podle mě ještě horší, než že něco spis, něco zmiňuje. To může zmiňovat kohokoliv. Tady někoho obvinili, ale tady ta stranická příslušnost není. Tak chcete ještě lepší příklad toho dvojometru? Já nevím, jakým jazykem tohle to mám vysvětlit. A já jsem schopen přijmout cokoliv. To je pro diskutující na X, jo? kteří furt nepochopili ten dvojí metr. Jo? I přesto, že mám přes 140 dílů. Buď ty novináři tu stranickou příslušnost no v tomto případě budou dávat do titulku a vždycky a na první pohled ten čtenář bude vědět, o jakého politika jde a odkud. A nebo ne. A ne, že prostě selektivně u ano to dají, i když je jenom někdo ve spisu zmíněn a u druhého, kdo je dokonce obviněn, tak toho tam do titulku, do perexu, pod fotku nikam nedá, musíte to někde hledat dole, tam samozřejmě většina lidí ani nedojde. Jo? Čteme titulky, řekněme si to, jak je to ve skutečnosti. Dvojí metr jako prase. Tak, my jdeme na poslední rubriku. Zajímavé komentáře ze sociálních sítí. Původně jsem měl tady pro vás několik granátů, abych tak řekl, protože ten politický vývoj je fakt dynamický, ale protože už jsem opravdu hodně dlouhý, tak použiju dva komentáře, které se týkaly náhrad pro první dámu, protože to je téma, které jsem probíral a které je potřeba tady rozebrat. A neboli náhrady pro první dámu, hájení nehajitelného, abych tak řekl, a samozřejmě urážky a nesmyslné výčitky a zase nálepkování nemohly chybět. Mě tady zaujal Jirka Maso, který si říkal, to je takový nekritický obhajovatel této vlády a prezidenta Petra Pavla. Mimochodem nevím, teda, jak se popasuje s tím, když Hrad říká něco jiného než minister Jurečka. To jsem zjedal, já jsem se ho zeptal. Ale tady mám pro vás některé jeho reakce. Já jsem totiž mimo jiné řekl, že to je necitlivé i z toho důvodu, že prezident, vlastně kromě svého platu a náhrad, součtu kolem, nevím, 650-700 tisíc korun, tak on vlastně, ten prezidentský pár, nemá moc výdaje, protože oni vlastně nechodí někam do restaurace, nekupují si ty věci, to vlastně je součást toho servisu, o dopravě ani není potřeba hovořit i z bezpečnostních důvodů, to není tak, že by šli a na benzince si vzali benzín a někam jeli. Takže vlastně ty, ty náklady, které má obyčejný člověk, tak oni nemají. To znamená, že ty prostředky tam jsou, proto je to jakoby fakt jako necitlivý ten požadavek. No a on mi na tu věc, a tuto, jakoby to není ani záviste to popis, je popis reality, a je to v pořádku. Já jenom říkám, je to v pořádku. A on mi na to odepsal. Prezidentský pár nemá žádné výdaje, tři otazníky. Sebral bych jim tedy rovnou všechny prachy a mohli by žít jen ze sluníčka. Jo, to je taková úplně pitomá, hloupá, infantilní reakce. No, nemají výdaje. Prostě nemají. Neříkám žádné, jsem neřekl, ale nemají ty výdaje, které mají normálně lidé. Tečka, takhle to je. Tady druhý. Otázka: Kolik z těch lidí, kteří první dámě nadávali za náhrady a záviděli, se po včerejším vyjádření Petra Pavlo pláclo do čela se slovy: Aha, takhle to dává smysl, a já to nepochopil. Odpovím si sám, přesně nula. Stačí se rozhlednout tady kolem. Je jim prostě jedno, budou na ně nadávat pořád, vždy si něco najdou. Smyslem jejich života je závist a píčování. Takhle tam je. No, opačně, to dělá přesně on. Přesně on projektuje tohle do jiných. Jirka Maso. Protože v tomhle tom za prvé se na té interpretaci neschodne ani hrát s ministrem této vlády, tam opozice v tom vůbec nehraje roli. A za druhé všichni, všichni, až pak na, na tyhle ty výjimky, úplně extrémní, říkají, že to je velmi necitlivé. a ještě prostě v době, kdy se vlastně tady debatuje o zvýšení platu politiků, protože tam v těch absolutních částkách by ten skok byl nejvyšší právě u prezidenta. A my zrovna v této době se bavíme o tomhle, O náhradách pro první dámu to nechtěl ani Havel, ani Klaus, ani Zeman. Nikdo. A teďka poprvé. A teď vám. A te, mimo, to jsou ospada do dvojího metru. Představte si, kdyby se to stalo za Miloše Zemana. Tak Jirka Maso by byl první. Kdo by si stěžoval, jestli jsme se nezbláznili. Kdyby to bylo za Klause, totež. Kdyby byl zvolen Babiš prezidentem, no tak Monika, to, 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 to by bylo peklo. Peklo. A teď je to najednou. Vlastně úplně v pohodě a blbci jsme my všichni, co se nad tím jako by tváříme. Je vlastně strašně smutný, kam jsme se dostali, že prezident vůbec takové prohlášení musel udělat. On totiž natočil takové, já nevím, minutové video, kde to vysvětluje, že to chtěl jako by snížit od sebe. Ale to nekoresponduje s tím, co teďka řekl v neděli minister, tak se musí chlapci domluvit. Přesto mu stačilo 50 vteřin na to, aby se gentlemansky postavil za svou manželku. Na to zase hezky odpověděl. To, to jsem tam četl, ten kolega, kolega, který vlastně řekl Petr Němec, že když chlap chce poženě, aby obytoval svoji kariéru, tak by jí měl dát něco ze svých peněz, kterých není, není málo, a ne takhle jakoby bojovat za tyhle náhrady, ale OK. Uvedl vše na pravou míru a vyvrátil tak hodiny nekonečných debat. No neuvedl, neuvedl, evidentně neuvedl spekulací, osočování první dámy. Nikdo neosočuje, prostě jenom všichni říkáme, je to necitlivé, je to nevhodné. My na jedné straně říkáme, tady se škrtá, tady je nedostatek peněz a na druhé straně tady dáme úplně novou položku. O tom je celá ta debata. Tak, tím bych se pro tentokrát s vámi rozloučil. Omlouvám se, že toho je tolik, jako že to je zase dlouhé. Podívejte se těch podkladů, dokumentů. Spoustu věcí jsem přehodil na příští týden a opět se na vás těším a připomínám, že i když je to psané černé na bílem, nemusí to být černo bílem. Mějte se moc hezky.